kolik lidí doopravdy zabil sériový vrah Ted Bundy. Možná se nikdy nedozvíme celý rozsah jeho ohavných zločinů. Co ale můžeme, jestli tak nějak připomenout si některé příběhy žen, o kterých víme, že mu skřížili cestu. Mně je tedy jasné, že většina lidí o tomto nechválně proslulém vrahovi již slyšela, především potom vy. Určitě moc dobře víte, o koho se jedná. Jeho příběh je totiž více než známý. O jeho obětech se už zas až tak často nemluví. Kolik lidí tedy Ted Bundy doopravdy zavraždil? Kdo byly tyhle ženy a jak se to vůbec stalo, to si povíme v dnešním videu, protože ani dnes nenajdeme jasnou odpověď. Sám Bundy se přiznal ke 30 vraždám, má se však všeobecně za to, že tedy skutečný počet mrtvých je mnohem vyšší, možná snad i kolem 100 obětí. Ted Bundy celým jménem Theodore Robert Bundy se narodil 24. listopadu 1946 v Burlingtonu ve Vermontu ve Spojených státech. Dle všeho si prožil nelehké dětství, ovlivnil ho tak nějak napjatý vztah s jeho nevlastním otcem a tedy také kvůli vlastní plachosti se stal ve škole snadným terčem šikany. Později se však díky své vysoké inteligenci a také bravurním sociálním dovednostem dočkal úspěšné vysokoškolské kariéry a započal dokonce i řadu zdánlivě normálních citových vztahů s ženami. Navzdory této zdánlivé stabilitě v letech 1974 až 1978 sexuálně napadal a vraždil mladé ženy ve Washingtonu, Oregonu, Kolorádu, Utahu a nakonec také na Floridě. No a vůbec poprvé byl Bundy zatčen v roce 1975. Po několika soudních procesech byl nakonec odsouzen k trestu smrti a popraven na Floridě v roce 1989. Navzdory otřesné povaze tady těch zločinů se Bundy stal velice známým, byl jakoby takovou nějakou celebritou, zejména potom po svém útěku z vazby v Kolorádu v roce 1977, který je velice známý. Během soudního procesu jeho šarm a také inteligence tak doopravdy přitahovali značnou pozornost veřejnosti a mnohými ženami byl považován za charismatického, pohledného muže a právě tady tohleto Bundy využíval k tomu, aby si získal u svých budoucích obětí důvěru. Často také předstíral nějaké postižení nebo zranění, čímž též získával důvěru mladých žen. Poté je přepadl a unesl na odlehlá místa. Později pak během televizních soudních procesů zaujal tedy veřejnost tou hrůznou povahou svých činů, tedy těch zločinů, přičemž sám působil, jako kdyby to byl nějaký vůdce sekty, nějakého kultu. Nejednalo se však vůbec o žádného gentlemana, byl to opravdu sexuální deviant, který se oddával mrzačení svých obětí a také nekrofilii. Svým obětem tím někdy uřezal hlavu a tu si potom ponechal, posléze se jí zbavil tak, že ji pohodil někde v lese anebo ji tedy spálil v krbu své přítelkyně, když nebyla doma. Některá těla byla při nálezu opravdu již značně rozložená, a tak bylo tedy velice obtížné určit příčinu smrti. U jiných tedy forenzní důkazy zase svědčily o tom, že své oběti udržoval při životě až několik dní a zavraždil je až následně poté. O Bundym vypráví opravdu mnoho knih, dokumentů a také filmů. Některé filmy potom také vypráví tak nějak Bundyho verzi příběhu a takovou tu skutečnost jeho zrůdných nelidských činů. Ta je v nich tak nějak záměrně opomíjena. Zapomíná se na samotné příběhy jeho obětí, kdo byli, jaké žili životy, například kým se chtěli stát a kam směřovali, kde by například byli dnes, kdyby jim cestu neskřížil Ted Bundy. Proto je právě dnešní video převážně o první oběti teda Bundyho, tedy alespoň o první známé oběti. A následně také zmíním některé další příběhy obětí,
ke kterým se mi tedy podařilo něco málo najít. Že obecně se má za to, že vražedné řádění Teda Bundyho začalo v Seattlu ve Washingtonu až poté, co započal svá studia na právnické fakultě, která tedy po několika měsících ukončil. Pojďme si teď říct předně o Lindě N. Healy, Bundyho první známé oběti. Linda se narodila v roce 1952 v Seattlu, vyrůstala se svými rodiči a také dvěma sourozenci a ve vcelku dobré čtvrti na předměstí. Její rodina si tedy podle všeho nevedla vůbec špatně. Krásná Linda se svými dlouhými kaštanovými vlasy a také velkýma modrýma očima, tak by mohla klidně být i modelkou. Lindě bylo 21 let a byla oblíbenou studentkou Washingtonské univerzity, kde se věnovala tedy studiu psychologie. Bydlela ale mimo kampus. Často byla Linda popisována jako nadprůměrná, bystrá studentka, no a v neposlední řadě také jako talentovaná hudebnice, která si počas svých studií přivydělávala předpověďmi počasí v Northwest Ski Reports. Často pracovala také s postiženými dětmi. Linda totiž milovala takové různé příležitosti, kdy mohla sama pomáhat druhým. Často jste ji mohli také vidět s fotoaparátem, milovala focení. Zodpovědná a také krásná Linda měla, tak jako všechny oběti Teda Bundyho, celý svůj život ještě před sebou. Teď se ale přesuneme k samotnému dni jejího zmizení. Den před zmizením Linda brzy ráno vstala, bylo to kolem 5:30 ráno, a standardně šla zase do své práce. Poté zamířila na vyučování a později toho dne tak měla v plánu navštívit odpolední zkoušku pěveckého sboru, což je bylo také v areálu univerzity. Jak můžete sami vidět, Linda byla opravdu vytížená. Na další den to měla pak naplánovanou večeři se svými rodiči a také bratrem, kteří měli k Lindě domů přijít večer na návštěvu. V plánu měla nějaké speciální jídlo. Když se tedy ten den vrátila domů, tak si od své spolubydlící vypůjčila vůz, aby si tedy mohla zajet tady na tu večeři nakoupit. S nákupem se domů pak vrátila něco kolem 8:30 večer. Odtud se Linda s několika dalšími spolubydlícími rozhodla, že půjde pěšky do nedalekého Spůdky, tam si dá pár piv, pobaví se s přáteli. No a dle přátel toho večera byla Linda veselá, komunikativní, cítila se dobře, a když se potom všichni z hospůdky vrátili domů, tak jedna z jejich spolubydlících uvedla, že se u ní Linda na pokoji ještě chvilku zdržela, bylo to do 11:30 večer, tam si povídali, no a potom někdy kolem 12:30 se odebrala do svého pokoje, který se nacházel v suterénu domu. No a právě někdy během noci se do jejich domu vkradl Ted Bundy. Následujícího rána, v pátek 1. února 1974, se Linda nedostavila do práce na tu svou tradiční ranní předpověď počasí. Toho rána jí ale tedy jako obvykle zvonil budík zase o 5:30 ráno, ale nikdo ho tentokrát nezastavil. Budík tedy zvonil dál, až tedy probudil jednu z jejich spolubydlících, Barbaru Little. A ta tedy šla ten budík zastavit. Šla Lindu do pokoje zkontrolovat, ale pokoj našla prázdný. No a tak měla za to, že Linda zapomněla budík vypnout a odešla do práce dřív. Co se té předchozí noci týče, tak si nikdo ze spolubydlících nevzpomněl na to, že by třeba například slyšel nějaký hluk nebo si všiml něčeho neobvyklého. Proto tedy samotné zmizení Lindy nijak nespojovali s tím, že by se například mohlo jednat o nějaký únos nebo že by se pohřešovala. Brzy se však ozval její zaměstnavatel a spolubydlících se ptal, proč Linda ten den nepřišla do práce. No a právě tady ta informace, že se Linda v práci neobjevila, tak spolubydlící samozřejmě rozrušila. Rozhodli se ale počkat ještě ten den až do večera, kdy se měli objevit Lindiny rodiče, její rodina na tu večeři. A pokud se Linda do té doby neobjeví, samozřejmě tu situaci proberou s nimi. No a tak toho večera rodinu Lindy se situací seznámili s tím, že toho rána nebyla v práci, ani kdo ji neviděl ten den, ani v areálu univerzity. A tak Lindina matka na nic nečekala a hned zavolala na policii.
Vyšetřování po Lindě to začalo samotným prohledáním Lindina pokoje, který působil velice čistě, dokonce i postel, to byla tak nějak úhledně zaslaná, což se samotným spolubydlícím Lindy nějak nepozdávalo, protože Linda prý postel nikdy během týdne neslala, stavila ráno, takže rychle odešla z domu. No a když už si ji zaslala, tak nikdy nepřehodila překrývku přes polštář, vždycky ten polštář byl položený nahoře, ale teď v tomto případu to tak nebylo. Po bližším ohledání postele a tedy všech lůžkovin, tak byla v oblasti hlavy na tom povlečení nalezena krev. Její noční košile, ta byla též pokryta krví, bylo to v oblasti krku. No a takto potřísněná krví tak byla pověšena zpět do skříně. Výslechem spolubydlících pak policie zjistila, že mezi předměty, které tedy v pokoji chyběly, patřilo oblečení Lindy, které měla na sobě předchozí noc s těmi přáteli, když byla venku, potom také růžový saténový povlak na polštář, batoh a klíče od domu. Její spolubydlící také našli otevřené zadní dveře, což tedy bylo dost netypické, to ty většinou bývaly zamčené. A protože za normálních okolností Linda používala boční vchod, jezdila na kole a své kolo vždycky zaparkovala uvnitř, ale vždy se ujistila, že dveře za sebou zamkla. Spolubydlící tak předpokládali, že to stejné udělala i tu předcházející noc. Jenže tohle zmizení to bylo opravdu zvláštní. Vypadalo to, jako by se do domu někdo vloupal, napadl Lindu, poté ji převlékl do jejího denního oblečení, uslal postel a potom ji beze stopy odvelkl pryč. Pojďme se ale přesunout asi o 2 měsíce před tím Lindiným zmizením. A ona se totiž stala taková zvláštní, děsivá událost. Jedna z Lindiních spolubydlících, Monika Sutherland, ta na policii uvedla, že si vzpomněla, jak jí Linda vyprávěla, že byla jednou tak sama v prádelně, bylo to na ulici v blízkosti jejich domu. Když si tak všimla nějakého muže, který zastavil, měl oranžový pick-up a díval se dovnitř do té prádelny. Chvíli na to do prádelny vstoupil, aniž tedy by měl u sebe nějaké oblečení na vyprání. Chvilku se tam věnoval jedné z praček, no a poté se odebral pryč k zadním dveřím prádelny. S Lindou s tou nepromluvil jediné slovo, ale i tak Linda vypověděla, že celková situace byla opravdu zvláštní, taková mrazivá. Monika Sutherland ale policii vypověděla i o jiném incidentu a ten se stal zhruba měsíc před Lindiným zmizením. Monika se tenkrát vrátila domů, no a v tu dobu zrovna nikdo nebyl doma. Najednou uslyšela, jak začal štěkat sousedův pes a když chvíli na to vykoukla za vchodové dveře, tak uviděla nějakého muže, jak stojí před jejich domem. V rukou v těch svíral malého pejska od sousedů a tak nějak zuřivě s ním třásl. Hned na to vyběhla tedy ven a to už venku byli i nějací další sousedé a na muže křičeli, ať to psa pustí, ať ho nechá být. Ten ale odpověděl, že ho ten pes chtěl napadnout. No a hned na to toho psa položil a utekl pryč. Bohužel my se už nikdy nedozvíme, jestli si Bundy vybral právě Lindu, zda to bylo takové to cílené, anebo se do jejího pokoje tu noc vloupal zcela náhodně. Několik takových podobností totiž napovídá tomu, že je opravdu možné, že si Bundy Lindu vytipoval. S jistotou to však určit samozřejmě nemůžeme. V té době Ted Bundy totiž bydlel od místa Lindina bydliště nějaké 3 bloky, a často také navštěvoval místní obchod, kam přirozeně i Linda chodívala nakupovat. Další taková shoda okolností tak je to, že Bundyho sestřenice Edna Cowell též v té době studovala na univerzitě a shodou náhod žila se 2 předchozími spolubydlícími Lindy. A tak tedy zůstává tajemstvím. Zdá se Bundy například s Lindou neseznámil prostřednictvím stejných přátel, jako měla jeho sestřenice. Taková jiná náhoda je to, že v roce 1972 byla Linda a Bundy zapsaná na univerzitě ve Washingtonu, kde oba dva studovali psychologii. Žádné z vyšetřování však tedy nikdy nedospělo k závěru, že by se tahle dvojice potkala. Lindino zmizení však nebylo vůbec ojedinělé. Později se tady tento případ spojil do souvislosti se zcela jiným incidentem,
ke kterému došlo v lednu toho roku. Karen Sparks, 18-letá tanečnice a také studentka univerzity, tak byla o několik týdnů dříve brutálně napadená ve svém vlastním pokoji, stejně tak, jak byla Linda unesena. No a tady tento útok přežila. Karen bydlela na 8. severozápadní ulici, bylo to pouhých 11 bloků od Lindy. Bydlela též v univerzitním domě a též ve skeletním pokoji, tak jako Linda. Tady ten dům si společně pronajela se třemi kamarády a 4. ledna 1974, když bylo kolem 1 hodiny raní, tak si Karen četla knížku, když v tom si všimla tak nějak muže, který se díval do jejího okna. Bylo to ale tak rychlé, že si vůbec nebyla jistá, zda se tomu skutečně stalo. Měla totiž za to, že tady v tu pokročilou hodinu si s ním může zahrávat její vlastní fantazie. Hlavou jí také problesklo to, zda je v bezpečí, ale to jenom opravdu na takový moment. A hned na to se ujišťovala svou bezpečností. Co by se jí v podstatě mohlo stát? Vždyť žije v domě se třemi spolubydlícími. Kdo by jí tedy mohl ublížit? No a poté, co Karen usnula, tak jí bandy napadl přímo v její posteli. Nemilosrdně jí tam do ní tloukl. A potom kovovou tyčí z postele jí pronikl hluboko do pochvy, že došlo k vážnému vnitřnímu poškození. Z nějakého důvodu se ale útočník vyděsil a poté její pokoj a celý dům rychle opustil. Je možné, že něco zaslechl a právě tohle Karen zachránilo život. No a i když vážně poraněná v bezvědomí, tedy ve své vlastní posteli zůstala až do 7 hodin do večera, tedy do následujícího večera, kdy ji našel jeden z jejich spolubydlících, který šel zkontrolovat. A hned jak ji uviděl, tak samozřejmě zavolal záchranku a okamžitě informoval i její rodinu. Jednalo se opravdu o velice brutální útok. Karen ta se z bezvědomí probrala až po dlouhých 10 dnech. Když se potom probrala, na samotný útok si nepamatovala a policii tak nebyla o útočníkovi schopna poskytnout vůbec žádné informace. Když pak bylo nahlášeno pohřešování Lindy Healy, tak právě tyto dva případy si vůbec nejdříve spojil její vlastní otec. I když se tyto dva případy hodně podobaly, tak i přesto k nalezení Lindy nikdy nějak nepřispěly. A tedy musím ještě dodat, že policie si je v té době stejně nijak nespojila. Lindin případ tak zůstal nevyřešený, bez jakýchkoliv nových stop a důkazů, a to až do roku 1975, kdy byla její lebka společně tedy s několika dalšími těly nalezena asi necelých 30 kilometrů od Seattlu v Taylorských horách. Stejně jako předchozí oběti teda Bundyho zmizela i 18-letá Susan Elaine Rancourt. Bylo to na půdě univerzity, tentokrát se ale jednalo o Central Washington State College, která tedy leží ve východním Seattlu. No a stejně jako mnoho dalších obětí, tak i Susan patřila mezi šikovné a také velice cílevědomé studentky s opravdu perfektním průměrem známek. Tady ta modrooká blondýnka tak si své školné hradila ze dvou prací, byla též hodně vytížená, našla si práce během léta, byla opravdu cílevědomá, věděla, co od života chce a šla si tak tvrdě za svým. Jednoho dubnového večera, což byly tedy nějaké 3 měsíce od napadení Karen Sparks, musím tedy dodat, že mezi tím došlo k dalším vraždám. Tak kolem 8 hodiny večerní šla Susan vyprat své prádlo. Když hodila prádlo do pračky, tak se potom vydala na pravidelnou schůzku, která se na koleji pořádala, a hned poté měla v plánu podívat se svou kamarádkou na nějaký film. Jenže tady po té schůzce ji už nikdy nikdo neviděl. Její oblečení tak zůstalo v té pračce, nikdo si ho nikdy nevyzvedl. A stejně tak jako v případě Lindy, i tady v tomhletom případě došlo opravdu k rozsáhlému pátrání, ale ani to nepřineslo vůbec žádné výsledky. Teprve až později, když se tedy objevily důkazy, se přišlo na to, že Susan patří k obětem teda Bundyho, a teprve v tuhle chvíli si někteří studenti tu noc zmizení tak nějak zpětně začali vybavovat. Vzpomněli si na to, že tu noc teda viděli, že ho potkali a že předstíral, že má něco s rukou, a právě nejspíš takto nalákal svou oběť. 11. října pak Bundy oslovil Rhonda Stapley, studentku prvního ročníku farmacie,
která ten den čekala na autobusové zastávce. Mířila totiž zpět na svou univerzitu v Utahu a právě před ní tady na té zastávce zastavil Bundy ve svém Volkswagenu. Nabídl jí svezení, no a důvěřivá Ronda, ta už se bohužel toho dne zpět na univerzitu nedostala. Místo toho jí Bundy zavezl do kanionu Big Cottonwood, no a právě tady jí opakovaně škrtil a také znásilnil. Ronda ta patří mezi ty oběti, mezi ty šťastné, kterým se jako zázrakem podařilo tady ten vražedný útok Bundyho přežít. Jí se totiž podařilo utéct právě v okamžiku, když se k ní Bundy otočilo zády. Šikovně využila opravdu kratičkého momentu a utekla. Život jí v podstatě potom zachránil skok do nedaleké řeky. How does he look to you at the time? He looked like a college student. He was dressed nice, had a green pullover sweater on, nice slacks. And you say, okay, because he looks like the fabric of the university community. He didn't look like an outsider. He didn't look like we would think about a predator. Right. I told him, my name's Rhonda and I'm a pharmacy student. What are you studying? He told me his name was Ted and he was a law student. In just a couple of blocks, he turned a way that wasn't the normal route to the university. And I asked him about that and he was very polite and asked my permission if it would be all right if he took a little detour. He told me he had to run an errand up by the zoo and I told him that would be fine. I didn't care. I thought I would still be home faster than if I had waited for the bus. We get to the bottom of that canyon, we should have turned right to go towards campus. And instead he turned left and started driving up another canyon. And as he's driving, he's kind of looking at parking places and side roads. The conversation started to go weird then because he stopped talking to me. And I'm still trying to make idle conversation. And I'm thinking that he's probably looking for a place to pull off and park, yes. And then he turned into the car seat, so he's kind of facing me and he leaned in really close. I thought he was going to kiss me. Instead, he said very quietly, do you know what? I'm going to kill you. My first thought was, it has to be some kind of a joke. This guy's got a weirdest sense of humor. But that was just maybe a fraction of a second because I realized he was squeezing too tightly, but I went unconscious. So you go unconscious. You wake up on a picnic table. Are you near the car? Probably about 30 feet away from the car. Okay. Do you know how much time has transpired? I don't. I woke up, he was slapping my face like they do on the movies when they're wanting to wake somebody up from being drunk. Then he put his hand over my nose and mouth and cut off my air. And I passed out again. And he sort of enjoyed just watching me die. He would do that over and over. At one point, he asked me, how would I prefer to be strangled? How would I prefer to suffocate? Would you prefer it like this? And he put his hand over my nose and mouth again. Or is it better for you like this? And he put his hands on my throat again. I just thought I was going to die. And then what happened? The last time I was coming from unconsciousness to consciousness, lying on the picnic table, he was slapping my face again, trying to wake me up again. And he said, good girl, good girl. You don't want to die yet. Don't die on me yet, because you would miss the best part. And he grabbed me by my boots at the end of the picnic table, pulled my pants down and raped me. Black and evil. The next thing I knew, I was laying on the ground, and I was sort of surprised when I came to again. And it's pitch dark, and he was standing by the open door, fiddling with something in the back seat, like 30 feet away from me. And I didn't really plan anything like a great escape, but adrenaline was running, and I just jumped and ran. I didn't run very far because my pants were in a wad around my ankles. I tripped after just one or two steps, but fortunately or luckily or intervention from above or something, I fell into a fast-moving mountain river that swept me away from my attacker and probably saved my... Ronda Stapley se však tady po tom napadení nikdy na policii neobrátila. Tady ten svůj příběh přežití ten odtajnila až po dlouhých 40 letech. Ona se totiž v té době bála, jak by se k ní lidé začali chovat s tím vědomím, co se jí stalo. Chtěla se tenkrát zkrátka tak nějak znovu postavit na nohy, všechno hodit za hlavu, zapomenout a jít dál. Nyní se přesuneme až do podzimu roku 1974,
přesněji potom tedy do dne 8. listopadu, protože právě tento den si Bundy vybral pro oslovení své další oběti. Tenkrát se vypravil do obchodního centra Fashion Palace v Murray, což je též ve státě Utah. A tady v převlečení za policistu oslovil Carol Denrock. 18-leté dívce řekl, že se jí někdo vloupal do vozu a že je opravdu nutné, aby se okamžitě dostavila na policejní stanici. A mladou, důvěřivou dívku tedy ani naopak nenapadlo zpochybnit slova muže zákona. No tak ochotně nastoupila do jeho vozu. Jenže právě tady si po chvíli uvědomila ten svůj velký, hluboký omyl, protože milý a přátelský Bundy rázem své chování změnil a chladně tedy ignoroval veškeré její dotazy, byla vyděšená a neustále se ho ptala na to, proč nemíří na policejní stanici. Bundy této dívce nasadil pouta, hrozili také zbraní, ale i tak přesto všechno se Carol nějakým zázrakem podařilo tady z toho vozu dostat. Utíkala jako o život, načež se jí podařilo zastavit další auto, které jí tedy zastavilo a zavezlo jí na policejní stanici. A samozřejmě, když pak podle popisu, kterým Carol na policii poskytla, tak hledali tady toho záhadného policisty. Nepodařilo se jim popis k nikomu přiřadit, protože nikdo takový zkrátka neexistoval. Tady ten nepovedený únos Carol Denrock, ale toho dne teda Bundy ho neodradil. O několik hodin později oslovil 17-letou dívku Debbie Kent a právě tu unesl po představení středoškolské hry Bountiful. Poté, co mladá studentka beze stopy zmizela, tak její zdrčení rodiče odmítli zhasnout světlo na verandě jejich domu, protože měli takovou tradici. Podle všeho světlo vždy večer nechávali rozsvícené a kdokoliv se vrátil domů jako poslední, tak to světlo zhasnulo. Jenže jejich dcerka Debbie, ta se z představení nikdy nevrátila a tak tohleto světlo zůstalo svítit a rodiče ho odmítali zhasnout. Byl to zkrátka takový symbol naděje, že je jejich dcera stále naživu. No a přestože Bundy Debbie Kent unesl a zavraždil, tak po něm na parkovišti toho večera zůstala taková stopa. Vypadl mu tam totiž klíč, který se shodoval s pouty, se kterými byla dříve toho dne spoutána dívka Carol, o které jsme si vykládali. No a samotný únos Carol, ten pak sehrál hlavní roli při odsouzení Bundyho v roce 1976. Byla totiž schopna Bundyho identifikovat a ten byl odsouzen k trestu odnětí svobody v minimální délce 1 roku a maximální délce 15 let. Tyhle ty příběhy, které jsem vám dnes řekla, nejsou ale zdaleka všechny. Je tu mnohem víc žen a dívek, které se staly oběťmi Bundyho. Já jsem opravdu jmenovala jenom některé z nich. Ten seznam je opravdu dlouhý a jejich příběhy jsou mnohem děsivější. Mladé ženy, které měly život před sebou, mladé dívky, opravdu z různých koutů Ameriky, tak přišli v letech 1974 až 1978 o své mladé životy, jenom proto, že je osud svedl dohromady s Bundym. A já moc doufám, že jsem vám tím dnešním videem osudy a tedy i životy těchto dívek alespoň trošku připomněla, protože pro mnohé jsou tyhle dívky stále bezejmenné, zahalili je tak nějak stín teda Bundyho, a myslím si, že toho si opravdu připomínat nemusíme, právě naopak. Jako vždy děkuju vám moc za vaši pozornost. Ještě ale, než se dnes rozdouším, zde je taková menší ochutnávka z toho, co vás čeká na Hero Hero. Po dlouhých hodinách výslechu se Ryan nakonec rozpovídal a vyšetřovatelům řekl, co se svou malou dcerou udělal, i to, kam následně ukryl její tělo. Na místě, které Ryan uvedl, poté vyšetřovatelé našli tělíčko dítěte, spálené a ubité k smrti. Další vyšetřování a výslechy tak odhalili mrazivou skutečnost. Poté, co 20. února Morgan zavezl do práce, tak dcerce nabídl, že společně pojedou na výlet. Pokud tedy chcete tento a mnohé další případy, které na YouTube nejsou k dispozici vidět, stačí zadat herohero.co/skutečné případy a přihlásit se k odběru a začít čerpat všechny výhody. Tak jo, děkuju moc, opatrujte se a ahoj příště u dalšího videa.